Ahoj, přeju krásný sluneční den všem. Dneska bych s váma rád pozdílel, jak mě ovlivňuje život na vesnici nebo poblíž přírodě versus to, jak mě ovlivňuje život ve městě. Docházím k tomu, že nejsem na úrovni, že by mě to prostředí mě nějak neovlivňovalo. Že by to nezasahovalo do té mé bytosti a do toho nějakého energetického pole. Naopak cítím, že to moje nejbližší prostředí mě vždycky naladí na tu stejnou frekvenci. Takže kdokoliv nebo cokoliv je kolem mě a nějak je naladěno na nějakou tu frekvenci, tak já když vkročím do toho prostoru, tak se s časem pak naladím na stejnou frekvenci. Když si jdu sednout do lesa nebo se jdu vykoupat po práci nebo na večer do rybníka a nejsem třeba v tom módu v mysli, že bych přemýšlel o nějakých stresových situacích, ale naladím se na to tady a teď, tak se ocitám v tichu. V takové prázdnotě. Vnímám, že není potřeba nikam pospíchat, není potřeba něco udělat. Vlastně ani není potřeba na něčem přemýšlet. Tady a teď. Se čas úplně rozplývá a neexistuje. A když mám náročný den v práci, už ani ta síla toho prostoru, těch stromů, té přírody okolní mě nedokáže naladit, protože jsem tolik v té mysli, že ta mysl vlastně brání tomu, aby do mě proniklo to nalezení z toho vnějšku. Tak si pomůžu tím, že si jdu zaplavat do rybníka, umyju ze sebe to zatížení té energie dalších lidí, elektrických zařízení, počítače, mobilu. A pak se cítím jako znovu zrozený. Zase jsem v tom stavu čistoty. Čistoty jako z pohledu energie. Že cítím, že jsem to jenom já. Nejsou tam pak nějaké další věci, kdy začínám přemýšlet o něčem jiném a vlastně ne, kde se to bere. A ono se to třeba bere, protože jsem potkal někoho v kuchyni nebo někoho na ulici. Tohle je vlastně to, jak se cítím tady v přírodě, jak mě naplňuje ten prostor té přírody. A potom, když jednou za čas takhle jdu do města, tak čím jsem blíž, tak tím víc je ve mě nějaké vzrušení, takové dětské vzrušení. Jako když jdu někam na pouť, jo, já jsem tady, jdu si hrát, jdu tady jezdit na nějaké té dráze tady, nebo s autíčkama a bourat do lidí, prostě mít srandu a spoustu zážitků. Tak podobně na mě působí vlastně ten příjezd do toho města, kdy vnímám, že ta frekvence toho prostoru už není taková pomalá, ale je naopak hodně rychlá. Stejně tak, když se pak navnímám, jak se vlastně cítím nebo jak mi je, tak se naleznu v tom, že jsem v neustálém neklidu. Že vlastně vnitřek mě je takový, jako kdybych si dal třeba kávu, kterou nepiju, nebo energetický nápoj. I když jdu spát, tak to srdce vlastně pořád bije. Není tam to zvolnění, to uklidnění. Město nikdy nespí. Ta moje bytost nespí s ním. A tohle je jenom, jak vnímám vlastně rozdíl mezi tím být poblíž přírody a mezi tím být ve městě. A nevnímám, že by jedno bylo dobrý a jedno špatný, ale je to jenom jednoduchý rozdíl, který vnímám v těch určitých místech. A vlastně je to pro mě taková výzva, že si říkám, že ty moudřejší lidi, kteří ví, jak pracovat s tím svým polem, by třeba dokázali se ochránit proti těm vnějším vlivům a jen tak být v tom místě, bez toho, aniž by je to ovlivňovalo. Ale já jsem pořád takový učeň, který jen tak jako aspoň začíná vnímat, že vlastně cítím, co se uvnitř mě děje, ale zároveň cítím, jak mě ovlivňuje to prostředí, to okolí. Ale nevnímám, že by to bylo něco špatného nebo dobrýho, ale užívám si to. Je to takový
že si užívám to, co je. Když jdu do města, tak tam jdu vlastně s tím záměrem tam něco prožít, něco extatického nebo něco dynamického, tu jinou energii, takovou tu pěsnou energii, ale takovou jinou, takovou jako třeba když se napijeme alkoholu, takže že se dostaneme úplně, že najednou ta naše mysl je úplně mimo, tak něco podobného, že jsem vlastně v takovém nějakém naladění úplně, jo, jdu pařit, jdu něco jako tady zažít. Jako do města určitě nechodím se vyklidnit. Nebo meditovat. Do města právě jezdím tady s těma zážitkama. Prožitkama, požitkama, nebo inspirací. Vlastně každý člověk, kterého kolem sebe vidím, tak v něm vidím sebe. To, že se dívám na mobil, to, že si čtu knížku, nebo to, že poslouchám hudbu. Vlastně všechno jsem to já, když se nějak uzavírám tomu světu, když se uzavírám tomu životu, kdy to nějak nechci cítit. A v tom městě je to skvělý, protože si říkám, díky, to je skvělý, že mi to ukazuješ, že se na tebe můžu dívat. A směju se tomu. Směju se tomu, že jsem takhle vtipný, když se dívám na ten svůj odraz a někde na někoho v tom metru. A vidím tam sebe takhle, toho ignoranta věčného. Tak je to pro mě taková hra se takhle dívat na ty lidi a jenom se smát. No, upřímně se smát, protože tam vlastně cítím to spojení a že mi na těch lidech záleží, že tam vidím sebe jezdícího každý den v metru. Nevědomého. A někdo mi ten úsměv oplácí zpátky. A někdo, pro někoho je to moc, pro někoho vlastně to oční spojení. To ladění na sama sebe, že se propojujeme, i ty naše duše, ta naše podstata je tak silná, že ji neunese a že musí ten pohled směřovat někam jinam. Pro mě to taky náročný. Vlastně se tam promítají ty mé nedostatky, ty mé strachy. Ale naopak, tam i vnímám tu inspiraci. To, že jenom to, že se objeví mezi novými lidmi, tak najednou mám spoustu myšlenek, které by mi třeba takhle v lese nenapadly. A je to vlastně je to něco, co jsem takhle chytnul o těch kolem jdoucích. Jak mě inspirovali, jak jsme se dočasně propojili, už jenom tím, že jsme třeba procházeli, tak se ty naše energetické bubliny nějak spojily. A jsem cítil pak nějakou jiskru toho, té kreativity nebo nějaký nápad. Jo, tak tady to bych, na tohle bych se taky rád podíval, na tohle téma. Nebo o tomhle bych taky rád pozdílal, nebo tohle je skvělý téma na článek. Takže nevnímám, že by příroda nebo město bylo jediné místo, co by tu mělo být. Vnímám, jak se to krásně doplňuje. A jsem moc za to vděčný, že pokud mi chybí v životě nějaký prožitek, pokud mi chybí lidské vztahy, pokud mi chybí třeba nějaká inspirace té mysli, kreativita, tak můžu jít do města. A nebo naopak, když chci být jen sám se sebou, zjistit vlastně, kdo jsem, bez toho, aby mě ovlivňovali další, tak se uzavřu někde v
přírodě, takhle to vlastně současně cítím, že bych měl být poblíž přírody, ale i vnímám tu krásu toho města a to, jak je to tam zábavný a jsem za to moc vděčný. Tak tohle, jak vnímám vlastně rozdíl mezi tím žít poblíž přírody a mezi tím žít někde ve městě. Není to tak, že by jedno bylo dobré a druhé špatné. Každé to místo má něco do sebe a jenom vnímám vlastně, jak mě to ovlivňuje vnitřně, energeticky. A snažím se být vlastně v pořádku nebo se naučit tady s těma změnama nějak pracovat nebo s nima být, ať jsou jakýkoliv, neodsuzovat je, jen si je užívat. Děkuju za poslech a za pozornost. Za to, že jste se na chvíli propojili se mnou. Skrze toto video. Mějte se krásně.